Dobrý den. Říkám teda, jo? No jo, pojďte, to víte, že jo. Dobrý den, tady mám teplíčko krásný, mám tady světýlka, všechno jak má být, vítám vás u mě v taxiku, v jediném taxiku, který vám zaplatí, dobrý den, já jsem Aleš Háma. Já jsem Honza. Tak Honzo. No jasně. Nebudu volat, zase kašlu na to. Tady taky se nebudu ptát, jo. Většinou jenom prostitutky postávek, teda večer, noci, ještě teď není tma. Mám teda jednu tu šanci na volání. Komu voláme? Tátovi teda mimo. Tátovi. No. Doufám, že se dovolám, protože když ne, je to, že jo. Ne, já se ozývám, ozvu se ještě večer, je tam někde táta, potřebuji tátu, protože já jsem hele v knihkupectví, dělám takový kvíz, můžu vyhrát encyklopedii do kapsy, hele, když, ale já nemám internet u sebe a potřebuji historickou otázkou z historie, ne z historie, historie, pardon, odpovědět. Je tam někde táta? No, tak hele, rok 995, kdo byl, který rod byl vyvražděný u nějakých těch... Libice nad Cidlinou. No, Libice nad Cidlinou. Slavníkovci? Jo, Slavníkovci. Tak pozdravujte tatínka. No, tak super, můžu pozdravovat, protože je to určitě správně, Slavníkovci, zatím si stojím, díky táto. No jo, takže no, co, takže se dobráte. No samozřejmě, že... No aha, to bude tisícovka na vr, další, díky. Já jedu, co to jde, jsem tak zapomněl, jsem nějaký přešklisy, že to jsem potřeboval vědět, ano. Ale dopracovali jsme se, takže platí. No jo, no tak. Já jsem ale dobrý, to jo, jsi výborný. Tak jo, díky. 12.84 máš smůlu, mě nedostaneš. Počká, tam někdo jde, hele, pojď se, pojď sem. Dobrý den. No pánku. Kde je to? Tady ne, zůstaň. Já nesmím vystupovat, no, nesmím vystupovat. Ježiš, dobrý sakra. Den. Tady pán by se vás rád zeptal na pomoc, jestli byste mohl. On je tady. Budete v televizi. Dobrý den, starší doba kamena, je to tak? Jak ano. Se nazývá ještě jiný název pro starší dobu kamenou? A šup. Či i vy se strapníte, hele. Nestrapníte. Starší doba kamena, paleolit. No, já jsem to říkal, bude. Takže ale děkuju tak jako tak, hele, díky, super. Děkujeme, dobrý. Mějte já se. Já jsem to říkal, díky. No, paleolit a jedem, hele, chci ty prachy, díky. Takže paleolit, jo. Mě to nahoru, prosím, děte, já jsem dobrý. Já něco řešit 8,5, teda si můžu odpočítat, prosím. Já vystupuju. Jasně, ale do dublu nejde. Nejdu, nejdeme ani já nic. Mám výbornou otázku připravenou. Já jsem tak rád, jo. Já jsem se, hele, nestrapnil a ještě cash budu mít, hele, takže já jsem úplně naprosto spokojený, je to úplně to nejlepší, co mohlo být. Super. Dobře. Jsem dobrý, hele, já už teď se chválím, hele. Ale 8,5, měj se moc hezky, já ti gratuluju. Bylo to vynikající, jsi vynikající. Byl jsi vynikající. No. Honza, no. No, Honzo vynikající. Honza Kocián, hele, proč to neříct, hele, já sám to chci říct, jak to říkám, Jan Kocián, díky. Byl jsi vynikající. Super, ale měj se hezky, ahoj.